Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsivitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Desítkový Pattern byl celkem dlouhou dobu považovaný za jedno z nejhorších desítkových medek, což se ale změnilo před nějakou dobou, konkrétně v patchi 9.1 dostal zajímavý buffy, dostal buff maximálky, dostal PBRko a teďka to je pravděpodobně, nebo aspoň pro mě jedno, z nejvíc meta desítkových medek. Rockfield je pro Pattern naprosto skvělá mapa, protože disponujete 9 stupňima deprese a máte celkem hodně tvrdou věž. Když používáte těch 9 stupňů deprese, není vám vidět kopulka a zároveň máte velmi dobrý gun handling. To znamená Rockfield, takel jsem si tady vlevo ten hull down a nemám tady problém na DPM rozbírat tam. Akorát nemáš dobrý tank do této pozičky, no. Vidím, že tomu typovi a 121Bčku přijela na pomoc T57 Heavina. Bál jsem se toho, že mě rašne, měl jsem zrovna celkem dobrou session, takže jsem se radši otočil a hrál jsem to trošičku víc pasivněji. Dobrá, 57 Heavina tady overpushnutá, no. Celkem hodně jsem se začal bát, že nás tady na tomhletom flanku přejedou, zatím mám full HP, takže i případně za cenu ztráty HPček jsem se rozhodl risknout, že zkusím odjet. A full HP jsem odjel, cože, to f*** nechápu. Vypadne S100, vypadá 70 z druhé strany mapy. Rozhodoval jsem se teďka, kam bude nejlepší pomoct, nemůžu hrát na tu sedmici, protože už na ní ztrácím hápka, přece ne, je to IS7, teďka musíme vyřešit právě ten levej flank. Epka jde. IS7 asi pro mě jede. Dopnou toho typa. V situacích, kdy mají tanky málo HPček, se vždycky musíte začít zbavovat děl. Je one shot napravo, je one shot nalevo, je potřeba tady ty tanky fokusnout. Teď jsem ho najde po mně. Tevinable. Protože to dělo to pet neúplně nejlepší. To srovnatelné fakt s dělem z Leoparda, to tak úplně. Potom, co jsme vyřešili tady ten levej flank, ta bitva vypadá už o dost líp, ale je třeba nezapomenout, že ještě mají full HP, IS7 a Death Staru. Pořád to je prohratelný, je třeba hrát opatrně. Mi pošle. Tyva, já mám pocit, že jsem tu Staru viděl svítit na pozičce. Ne, ta Stara není avk prostě, kámo, už mi teď dál. Je to v pí. Není, on to to je lol, jo, prosím, do rára. Let's go, ano. Nice. Zasaďáček máme, no. Asi jsme to jako potahli decentně. Pěkná, no. Vinice je opět další mapa, kde pet naprosto exceluje. Pod kepem máte perfektní haldown, máte dobrou depresi, můžete si dát nástřel heavy nebo TDček, který budou krosovat do města a pak se rozhodnout, jakkoliv bude potřeba. Něm. Co? Všimněte si, že po každé ráně se dívám kolem sebe. Je potřeba mít awareness, je třeba sledovat, kdo na vás míří, kdo na vás nemíří. Tohle to vám hodně pomůže držet HPčka a nedostávat zbytečný rány. Bude pushovat ta sedmice.
Teď je potřeba vyřešit tu T5-7 Heavinu a potom eventuálně tu Death Staru. Prohrálo nám město a na HPčka to teď nevypadá vůbec dobře. Tak šel celkem divím, že to hečko probilo. V této situaci, ačkoliv jsem měl před sebou one shot, rozhodl jsem se dát ránu tomu Bobjectovi. Jeho HPčka a armor by v pozdějších fázích hry mohly dělat velký problém, větší než ta IS-4. No, když se nechám trefit od té sedmice, tak jsem na ránu od Bobjecta, to není dobrý. No. Kurva, jak to teďka zahrát, aniž by mě zabil? Tluče mi srdíčko, chat. Můj plán byl teďka outspotnout se, odjet úplně z toho města a vymyslet, jak toho Bobjecta odchytnout do boku nebo zezad, protože zepředu nebudu mít šanci ani goldama. Já píknu tady. Naznačím. Nabejtil jsem ho nebo ne? A kvůli téhle ráně jsem tu bitvu nakonec nevyhrál. Ježíš Maria! No to jsem dojel. Jsem to dojel. Mě nevíde reload. Škoda, kámo. Škoda, škoda, fucking Bobject. Ach jo. Nevadí no, hra pěkná. Na New Base jsem se rozhodl jet doprava. Mám zároveň 9 stupňů deprese, což mi skvěle dovolí dávat si nástřel do medek, který byl na stejný flank a taky máme o 1 desítkový metko víc. On se zabil při stuntu, že jo? No, ne. No. Tyba fuck. Virus zombie. Nagola bych ho rád zapálil toho typa teď. Type 71 má vzadu na boku, tam kde teďka vidíte ten penemarker palivovky. Stačí tam dvakrát vystřelit téměř s jakýmkoliv tankem a typa zapálíte. Úplně jednoduchý counter, jak se zbavit takovýhleho nepříjemného svinstva v bitvě. Píču, no. Teďka bych se měl co nejrychleji zbavit té E5-ky. Mám o dost víc HPček, větší DPMko, potřebuji se začít zbovat děl. Píču, aha, jak mi... OK, kupulka snipe. On má reaktivní, ten na píču. A nemám teďka na ránu. Jelikož má ta E5-ka reaktivní pancíř, má 403 HPček, což 100% nerolnu, dokud bude mít reaktivní pancíř zapnutý. Tady jsem si úmyslně počkal, až ten reaktivní armor vyprší a budu doufat, že si high rollnu. Teď jsem si na proxy pod sebou spotl toho konveje a vypadá to, že chce udělat stejnou chybu, kterou si ta 752 uvědomila. A.k.a. jet směrem na nájezd a já mu budu moc odsud zhora díky depresi dát rány. A tohle je přesně důvod, proč vždycky chcete držet high ground, proč vždycky chcete hrát nahoře. Teďka můžu krásně střílet tu 752, aniž by mi opětoval rány. Ačkoliv teď nejsem na ránu, i kdyby střílel heše, chtěl jsem si tu bitvu pojistit, nechtěl jsem jí trounout, takže se budu snažit sideskrpnout a baitnout první ránu od toho konveje předtím, než na něj najedu.
To bylo clean celkem, ne? Já jsem to nechtěl trounout, čet, já jsem na něj asi už mohl najet dřív, ale... Já jsem se bál. No tak, pěkný 6-8. Aha, to byl koloban, ok. Crazy. Crazy výkon. Jak jste mohli vidět, Petn je strašné kladivo a všem, kteří máte rádi středňáky, tenhle stroj doporučuji vyzkoušet. Zároveň mi do komentářů napište, jestli se vám líbí tady ten úplně nový formát videí. Velký poděkování patří Goldimu, který pro mě bude tady ty styly videa editovat a taky, pokud na tomhletom videu padne 200 lajků, příští videjko takovýmhle stylem bude s Badgerem. Děkuji, že jste koukali a zatím ahoj.